Gymnázium a střední odborná škola v Novém Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J128 se zabývá úlohami na geometrickou posloupnost. Příklad číslo 1. Vypočítejte první člen A1 a kvocient Q geometrické posloupnosti, ve které platí A1 plus A4 rovná se 14 a A3 plus A2 se rovná minus 4. Můžeme si povšimnout, že podle zadání se jedná o soustavu dvou rovnic o čtyřech neznámých. My z toho ale potřebujeme sestavit soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. Proto každý člen postupně vyjádříme pomocí prvního členu A1 a kvocientu Q. A4 je A1 krát Q na třetí, A3 je A1 krát Q na druhou, A2 je A1 Q. Dosadíme do první a druhé rovnice, takže A1 plus A1 krát Q na třetí se rovná 14. A z druhé rovnice? a1 krát q na druhou plus a1 q se rovná minus 4. Z první rovnice můžeme vytknout a1 a z druhé rovnice výraz a1 q. a1 krát 1 plus q na třetí se rovná 14, tak upravíme první rovnici. A druhou rovnici do podoby a1q krát závorka q plus 1 se rovná minus 4. Z druhé rovnice můžeme vyjádřit A1, že se rovná minus 4 lomeno Q krát Q plus 1 a dosadit můžeme za A1 do první rovnice. Minus 4 lomeno Q krát Q plus 1 krát 1 plus Q krát 1 minus Q plus Q na druhou se rovná 14. Výraz 1 plus Q můžeme pokrátit. Při stanovení podmínky, že Q se nesmí rovnat minus 1. Další podmínkou Q se nesmí rovnat 0, proto pak můžeme celou rovnici vynásobit kvocientem Q. Po roznásobení pak minus 4 plus 4 Q minus 4 Q na druhou se rovná 14 Q, což vede na kvadratickou rovnici 4 Q na druhou plus 10 Q plus 4 se rovná 0. Celou rovnici podělíme dvěma, takže 2Q na druhou plus 5Q plus 2 se rovná 0. Jedná se o kvadratickou rovnici, jejíž kořeny určíme pomocí diskriminantu. Q1 na 2 se rovná minus B plus minus odmocnina B na druhou minus 4AC lomeno 2A. Kam dosadíme? Minus 5 plus minus odmocnina 25 minus 16, což je odmocnina z 9 lomeno 4. To se rovná minus 5 plus minus 3 lomeno 4. Takže jedno Q je minus 2 a druhé Q je minus 1 polovina. Pro Q rovno minus 2 je první člen této posloupnosti A1 roven 2. A pro Q rovno minus 1 polovině je první člen posloupnosti roven 16. Příklad číslo 2. Čísla, jimiž jsou v centimetrech vyjádřeny délky hran kvádru, tvoří tři po sobě jdoucí členy geometrické posloupnosti. Kvádr má objem 216 cm krychlových. Součet délek hran vycházejících z jednoho vrcholu je 21 cm. Určete délky hran kvádru. Při řešení si opět pomůžeme obrázkem. Načrtneme si kvádr, jehož jedna hrana je A, druhá je B, třetí je C. A můžeme je považovat tedy za tři členy geometrické posloupnosti. Z jednoho vrcholu vycházejí hrany A, B i C. A víme, že součet délek hran, které vycházejí z tohoto vrcholu, je 21 cm. V této úloze je výhodné provést nastavení tři po sobě jdoucích členů geometrické posloupnosti tak, že druhý člen A2 se rovná x, pak první člen A1 se rovná x lomeno q a třetí člen A3 x krát q, kde x náleží r a q je kvocient hledané geometrické posloupnosti. Se vzorce pro výpočet objemu V se rovná ABC, jej můžeme přepsat do podoby A1 krát A2 krát A3 a dosadit, že 216 cm krychlových se rovná x lomeno q krát x krát x krát q. Odtud je zřejmé, že q se nesmí rovnat 0. A q se navzájem vykrátí, takže x na třetí se rovná 216. Z toho plyne, že x je 6 cm. Následně využijeme, že součet délek tří hran A plus B plus C je 21, Což je v našem případě A1 plus A2 plus A3. I zde můžeme dosadit, že 21 se rovná x lomeno q plus x plus x krát q. Za x dosadíme 6, takže 21 se rovná 6 lomeno q plus 6 plus 6 q. Už víme, že q se nesmí rovnat 0, takže q můžeme násobit obě strany rovnice. 21Q plus 6 plus 6Q plus 6Q na druhou, což vede na kvadratickou rovnici 6Q na druhou minus 15Q plus 6 se rovná 0, kterou podělíme třemi. 2Q na druhou minus 5Q plus 2 se rovná 0, což je kvadratická rovnice, jejíž kořeny určíme pomocí vzorce pro výpočet kořenu kvadratické rovnice kv 1 2 se tak rovná minus B plus minus odmocnina B na druhou minus 4AC lomeno 2A. A to se po dosazení rovná 5 plus minus odmocnina 25 minus 16 lomeno 4, což je odmocnina z 9. To se rovná 5 plus minus 3 lomeno 4, takže 1Q má hodnotu 2. A druhý kvocient má hodnotu 1 polovina. Dostáváme tak dvě geometrické posloupnosti. První z nich A má hodnotu 3 cm, B je 6 cm, C je 12 cm, nebo A je 12 cm, B je 6 cm a C je 3 cm. Jedna je tedy rostoucí a druhá klesající. Příklad číslo 3. Určete takové číslo, které zvětšeno postupně o 7, 23 a 71 dává tři po sobě jdoucí členy geometrické posloupnosti. Takové tři členy můžeme vyjádřit jednak pomocí neznámé x, jednak jako první tři členy geometrické posloupnosti pomocí prvního členu a1 a kocientu q. Dostaneme tak soustavu tří rovnic o třech neznámých, kterou budeme řešit metodou dosazovací. a1 se rovná x plus 7, a2 se rovná x plus 23 a A3 se rovná x plus 71. Z první rovnice vyjádříme, že x se rovná a1 minus 7, v druhé rovnici x plus 23 se rovná a1 krát Q. a z třetí rovnice x plus 71 se rovná a1 krát Q na druhou. Za x postupně dosadíme do druhé a třetí rovnice, tedy a1 minus 7 plus 23 se rovná a1 q a a1 minus 7 plus 71 se rovná a1 krát q na druhou. Upravíme obě rovnice. První do podoby a1 minus a1 krát q se rovná minus 16. Z toho vytkneme A1, takže A1 krát 1 minus Q se rovná minus 16 a samotné A1 vyjádříme jako minus 16 lomeno 1 minus Q. Druhou rovnici upravíme do podoby A1 minus A1 krát Q na druhou se rovná minus 64 a opět můžeme vytknout A1. A1 krát závorka 1 minus Q na druhou se rovná minus 64. Po dosazení za A1 do druhé rovnice dostáváme rovnici ve tvaru minus 16 lomeno 1 minus q krát závorka 1 minus q krát 1 plus q, neboť 1 minus q na druhou se dá rozložit podle vzorce A na druhou minus B na druhou, se rovná minus 64. Odtud plyne podmínka, že q se nesmí rovnat 1. Po úpravě Mínus 16, minus 16 Q se rovná minus 64 a odtud se Q rovná 3. Známe-li hodnotu Q, můžeme dosadit do vzorce pro vyjádřený první člen A1, že se rovná minus 16 lomeno 1 minus 3 s konečným výsledkem 8. No a známe-li již i člen A1, první člen této posloupnosti můžeme dosadit do první rovnice a vypočítat, že x je 1. Příklad číslo 4. Vypočítejte součet prvních 6 členů geometrické posloupnosti, ve které platí. A5 se rovná 1024 a 11 je 4 194 304. Prvním krokem je výpočet kvocientu Q. K tomu využijeme vzorec, vztah mezi S tým a R tým členem, který upravíme do podoby A11 se rovná A5 krát Q na 11 minus 5. 4 194 304 se tak rovná 1024 krát Q na 6. Celou rovnici podělíme 1024, takže 4096 se rovná Q na 6 a 4096 je šestá mocnina čísla 4. 4 na šestou se rovná k na šestou je exponenciální rovnice, ze které rovnou vyplývá, že hodnota kvocientu Q je 4. Známe-li kvocient, můžeme vypočítat první člen této posloupnosti. Dosadíme do vztahu, že pátý člen se rovná první člen krát kv na 5 minus 1, tedy 1024 se rovná a1 krát 4 na čtvrtou. Otuď snadno vyjádříme, že a1 má hodnotu 4. Známe-li první člen, můžeme vypočítat součet prvních šesti členů této posloupnosti.